Jai Om Vishnupad Paramhamsa Parvrajagacharya Stotas Divine Grace Abhay Charanarvind Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. ISKCON Founder Acharya Srila Prabhupada Ki Jai. Jai Om Vishnupad Paramhamsa Parvrajagacharya Stotas Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Maharaj Ki Jai. Anant Koti Vaishnav Vrinda Ki Jai. नामाचार्य शिला हरिदास ठाकुर की Jai. प्रेम से गौ श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद की Jai. All glories to the assembled devotees. Hare Krishna. All glories to the assembled Hare devotees. Krishna. All glories to the assembled Hare devotees. Krishna. All glories, all glories, all glories to Sri Guru and Sri Gauranga Srila Prabhupada ki jai. Krishna, Krishna. ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरुं श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवंश्च श्रीरूपं सग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पदानु सहगना श्री ललिता श्री विशाखावितंश्च हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कंचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी विश्वभानुसुते प्रणमामि हरिप्रिय वाञ्छकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमद् भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादे पाश्चात्य जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। First, I'd like to thank you for giving me opportunity to serve all of you. Nejprve bych vám rád poděkoval za to, že mi dáváte příležitost vám všem sloužit. And I'm begging for the mercy of Maharaj sitting here A modlím and se, all of you that I can speak something which can help all of us. a modlím se tady o milost Maharáže a o milost vás všech, abych mohl tady říct něco, co by nám všem mohlo pomoct. Begging for the blessings and the mercy of all of you. Tak se modlím o milost vás všech. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So this is Šrímad Bhagavatamu. Tak čteme ze Šrímad Bhagavatamu, 10th Canto, Chapter 54, Text 49. čteme z 10. kanta, kapitoly 54 a text číslo 49. This is a chapter which says Krishna kidnaps Rukmini. Tato kapitola se nazývá Krishna, nebo svatba Krishny a Rukmini. So text number 49. Tasmad ajnanajam shokam Tasmat ajnanajam shokam
Atmasosha vimohanam. Atmasosha vimohanam. Tattvajnanena nirhritya. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava suchismite. Svastha bhava shuchismite. Tasmad ajnanajam shokam. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Atmasosha vimohanam. Tattvajnanena nirhritya. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava suchismite. Svastha bhava shuchismite. Tasmad ajnanajam shokam. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Atmasosha vimohanam. Tattvajnanena nirhritya. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava suchismite. Svastha bhava shuchismite. Vaishnavas. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava shuchismite. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava shuchismite. Vaishnavis. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Tatvajnanena nirhritya. Svastha bhava shuchismite. Tasmat ajnanajam shokam. Atmasosha vimohanam. Tattvajnanena nirhritya. Svastha bhava suchismite. Tasmat. Therefore. Proto. Ajnana. Out of ignorance. Z nevědomosti. Jam. Born. Zrozený. Shokam. The lamentation. Nářek. Atma. Yourself. Tebe. Sosha. Drying up. Vysoušející. Vimohanam. And bewildering. A matoucí. Tattva. Of the truth. Pravdy. Jnanena. With knowledge. S poznáním. Nirhritya. Dispelling. Rozptylující. Svastha. Reinstated in your natural mood. Opět zaujímající svou přirozenou náladu. Bhava. Please be. Prosím, buď. Suchismite. O you whose mind is pure. O ty, jejíž úsměv je čistý. Translation and purport by disciples of Srila Prabhupada. Překlad a význam od žáků Šríly Prabhupády. Therefore, with transcendental knowledge, dispel the grief that is weakening and confounding your mind. Proto transcendentálním poznáním rozptyl nářek, jež oslabuje a mate tvou mysl. Please resume your natural mood, O princess of the pristine smile. Prosím, zaujmi opět svou přirozenou náladu, o princezno s čistým úsměvem. Purport.
Lord Balaram reminds Srimati Rukmini that she is the eternal goddess of fortune, performing pastimes with the Lord in this world, and should thus give up her so-called grief. Význam. Pán Balarám připomíná Šrímati Rukmini, že je věčná bohyně štěstí, věnující se zábavám s pánem v tomto světě a měli by se tedy vzdát svého takzvaného nářku. So, what's happening here is that Rukmini is the goddess of fortune. She is the expansion of Srimati Radharani. Takže to, co se tady děje, je, že Rukmini, ona je bohyní štěstí, je expanzí Šrímati Radharani. She cannot be touched by anybody except Krishna. Jí se nemůže dotknout nikdo jiný, kromě Krišny. When the marriage was arranged, when her marriage was arranged, she was around 12 or 13 or 14 years young girl. Když se pro ní uspořádala svatba, tak jí bylo 12, 13 nebo 14 let. And the marriage was going to take place with Shishupal. A měla se svatba se konat s Šišupálou. So, question might be raised that she is a goddess of fortune. Why Balram has to come and remind her? Tak může vyvstat otázka, že ona je bohyní štěstí, proč teda Balarám musí přijít a připomenout jí to. But the point is to Krishna perform his pastimes, the Yogamaya potency sometimes covered over these great personalities also to perform the pastimes. A ten bod je v tom, že když Kršna vykonává svoje zábavy, tak ta energie Yogamáji vlastně ovlivní nebo zmate i tyto veliké osobnosti, aby se mohly odehrát ty zábavy. Just like an example in Brahma Vimohan Lila. Jako příklad z Brahma Vimohana Lílou. Krishna is all cowherd boys on all the cows, but Balram doesn't know until the last 5 days when this pastime was going to over. Takže Krishna z Balarámu, please once more. In the Brahma Vimohan Lila, v té Brahma Vimohaně Líle, for whole 1 year, Krishna was all the cowherd boys and all the cows. Takže But 5 days before the Lila was going over, then Balram is find out what is happening here. Takže po celý ten jeden rok tak Kršna se expandoval na všechny ty pasáčky a krávy, telátka a po celý ten rok, tak až potom, tak Balaráma začal realizovat to, počkat, co se tady vlastně děje. So in our case, we are covered by Mahamaya. A v našem případě my jsme překryti Mahamájou. Balram is the Adi Guru. A Balarám je Adi Guru. So he guides us, or he gives, he sends his representative to remind us what is our constitutional position, who we are. Takže on nás vede a posílá nám svého zástupce, aby nám připomenul naše přirozené postavení a kdo vlastně jsme. And that's what Srila Prabhupada did. A to je, co Srila Prabhupada udělal. Srila Prabhupada came on this planet to remind us, to all the living entities on this planet, that we are not this body, we are spirit soul. Srila Prabhupada sem přišel, aby všechny živé bytosti na této planetě upomenul, že nejsme tyhoto těla, ale že jsme věčné duchovní duše. Spirit soul doesn't belong to Czech Republic. Takže duchovní duše nepatří České republice. Or spirit soul doesn't belong to the Indians or Italian or Chinese. Our spirit soul is a pure. Takže, a nebo nepatří ani Indii, Itálii nebo Číně, takže duchovní duše je od toho prostá. That is our natural constitutional position. We are spirit soul and we have relationship with the Lord. We all have, every living entity has relationship with the Lord, and that's what Srila Prabhupada was saying. Takže to je naše přirozené postavení. My jsme duchovní duše a máme svůj věčný vztah s Bohem a s Pánem a to je, co Srila Prabhupada nás učil. So the Rukmi, the brother of Rukmini, he was humiliated. So we'll talk about that later. But let's talk about who is Rukmini and who is her father and brother and who is Shishupal. Let's talk about that first. Takže my víme, že Rukmí, on byl potom pokořen, ale o tom se budeme bavit potom. Tak spíš se budeme bavit o tom, kdo je vlastně Rukmini, kdo je její otec a její bratr a tak dále. Shishupal. Shishupal. Yeah.
So Rukmini's father was King Bhishmaka. Tak otec Rukminí byl král Bhíšmaka. He was the ruler of the Vidarbha kingdom. On vládnul království Vidarbha. And he wanted Rukmini to marry with Krishna. A on si přál, aby se Rukminí provdala za Krišnu. So Rukmini's brother was Rukmi. Takže bratr Rukminí byl Rukmí. And Rukmi was a friend of Shishupal from the childhood. A Rukmí se přátel se Šišupálou od dětství. So because of this association with Shishupal, A díky tomu, see how is important whom we associate. a právě díky tomuto sdružování se Šišupálou, že jak je taky důležité, s kým se sdružujeme. Look at her sister is goddess of fortune. Takže jeho sestra je bohyně štěstí. Her father is a great personality who wants her to marry with Krishna. Její otec je velká osobnost, která chce, aby se ona provdala za Krišnu. But here Rukmi is friend of Shishupala from the childhood. So Rukmi is telling to Rukmi is convincing, Rukmi wants Rukmini to marry with Shishupala. Takže ale protože Rukmí tak je od dětství přítel Šišupály, tak vlastně se snaží přesvědčit Rukminí, aby si vzala Šišupálu. And who was Shishupal? A kdo byl Šišupála? He was a king of the Chedi kingdom. On byl království Čedy. His mother was a sister of Kunti. Jeho matka byla sestrou Kuntí. And Kunti's son was A syn Kuntí byl Krishna. And Kunti's cousin was Krishna. a vlastně ten synovec Kuntí byl Kršna. So Krishna and the Shishupal, they were both cousins. Takže Kršna se Šišupálou byli bratranci. But when Shishupal was born, he was born with 4 hands and 3 eyes. Ale když se Šišupála narodil, tak se narodil se 4 rukami a 3 očima. So when he was born, there was prophecy. Takže Voice prophecy that whoever take this boy in his lap, and when he put in the lap of this person, that person will then his 2 hands and 1 eye will be removed. A tam byla taková předpověď, když se to dítě narodilo, že kdokoliv si potom v budoucnosti vezme Šišupálu na svůj klín, tak nebo takhle, ten u koho, když si vezme to Šišupálu na svůj klín a tomu Šišupálovi se odstraní ty 4 ruce a 3 oči, and the prophecy was also that that's the person will kill Shishupal. Tak ta osoba potom zabije Šišupálu. So Krishna had come, being the cousin brother, he had come to see this little baby Shishupal. Takže Kršna, jakožto bratranec, tak se přišel podívat na toho malého Šišupálu. So Krishna put Shishupal in his lap. A Kršna si posadil Šišupálu na svůj klín. So what happened? A co se stalo? 2 hands and 1 eye is removed of Shishupal. Tak ty 2 ruce a to 1 oko navíc tak zmizely. But prophecy was that the person is going to kill to Shishupal. Ale ta předpověď byla, že tato osoba potom zabije Šišupálu. So Krishna is going to kill Shishupal in the future. Takže Kršna měl potom zabít v budoucnosti Šišupálu. So Shishupal was considering Krishna to be his enemy whole his life. Takže Šišupála potom považoval Kršnu za svého nepřítele celý svůj život. And he's a friend of Rukmi. A stal se přítelem Rukmího. So Shishupal had this enmity towards Krishna from the beginning. Takže Šišupála měl ten nepřátelský postoj vůči Kršnovi od raného začátku. So he knew. Now Shishupal's friend was also, his another friend was Jarasandha. A ještě jeden přítel Šišupály byl Jarasandha. And Jarasandha was also Jarasandha's 2 daughters, Asti and Prapti, they were married to Kamsa. A ty 2 dcery Jarasandhy, Asti a Prapti, tak se provdali za Kamsu. And who killed Kamsa? A kdo zabil Kamsu? Krishna. So Jarasandha had also enmity with Krishna. Takže Jarasandha byl také jako nepřítel Kršny. And all these friends are there at the marriage of this Rukmini to marry with Shishupal. So all are there. Shishupal and Jarasandha and all the kings who are demoniac. A
A všichni tito přátelé tak se tam setkali, aby tam byli při té svatbě Šišupály s Rukminí, takže všichni tyto démonské osoby. Birds with the same feather flocks together, it says in English. Takže ptáci stejného peří, tak jak to říká? Vrana k ráně se dá. So, now Rukmini had heard about Krishna from Narad Muni. A Rukmini, ona se doslechla o Krišnovi od Nárady Muniho. She had heard about transcendental qualities of Krishna, his Krishna's leelas, everything she had heard about Krishna. Ona se doslechla o těch transcendentálních vlastnostech Krišny, o jeho zábavách, všechno se dozvěděla od Nárady Muniho o Krišnovi. So she had that love, she had developed that, it's called Purvarag. Purvarag means she had heard about Krishna, but she had not seen Krishna. Takže ona vyvinula také tu lásku, která se nazývá Purvarága, to znamená, že ona slyšela o Krišnovi, ale neviděla ho. Same thing happened with the wives of the Brahmanas. Stejná věc se stala manželkám Brahmanů. Wives of the Brahmanas, we talked about in the first seminar, wives of the Brahmanas had heard about Krishna so much, their ears were filled with hearing about the Krishna, all Krishna transcendental, everything. Jak už jsme se zmínili v tom prvním semináři, tak ty manželky Brahmanů, oni slyšeli o Krišnovi tak moc, že byli naprosto jako prostoupený Krišnou. So they had developed that love for Krishna, even though they had not seen Krishna, but that is called Purvarag. Takže oni vyvinuli tu lásku ke Krišnovi, i když ho nikdy neviděli, a to se nazývá Purvarága. So here Rukmini didn't want to marry with Shishupal. A Rukmini, ona se nechtěla provdat za Šišupálu. She had decided, even though she had not seen Krishna, she had decided that I am going to marry with Krishna. Ona se rozhodla, i když ještě neviděla Krišnu, že se provdá za Krišnu. So she had sent a nice note she sent a Brahmana to Dwarka to Krishna. Takže ona sepsala dopis a poslala Brahmanu, aby šel do Dváraky za Krišnou. So Brahmana, as soon as Krishna read the message from Brahmana, Krishna came right away to this Kundina Gram where Rukmini's marriage was arranged with Shishupal. Takže jakmile se Krishna dozvěděl od Brahmany o tom dopise a přečet si ho, tak se rozhodl, že půjde na ten Kundina Gram, kde se měla Rukmini provdat za Šišupálu. She had decided that she had sent a note that Krishna, this was on the day of the marriage, you come, or if you don't come, then I will give up my life. A ona tam poznamenala v tom dopise, že Krishno, buď přijď, anebo já se vzdám svého života. So of course Krishna right away came to Kundina Gram. Tak samozřejmě Krishna dorazil do Kundina Gramu. And this is on the marriage day in the morning. A vlastně ta svatba měla proběhnout ráno. And Krishna kidnapped Rukmini. A Krishna potom unesl Rukmini. And of course all these kings were there. All kings were there and there was a big battle between all these kings and Krishna. A samozřejmě tam byli všichni ti ostatní králové a odehrál se tam velký souboj mezi těmi králi a Krishnou. Now Balram had followed Krishna from Dwarka because Balram is the older brother of Krishna and he always wants to help, he wants to always serve his younger brother. A Balaram, on z Dváraky následoval Krishnu na tu svatbu, protože on, jakožto jeho starší bratr, tak mu chce vždycky jako pomáhat a sloužit. So Balram had also come with all his soldiers to fight, that this fight is going to happen, so I'll have to help my brother. Takže ten Balaram se sebou vzal všechny ty svý vojáky, protože viděl, že se tam odehraje ten souboj, tak chtěl pomoct svému mladšímu bratrovi. So Krishna kidnapped Rukmini and at the same time he defeated all these birds with the same feather flocks together. He just defeated all of them. Takže Krishna unesl Rukmini a zároveň tak vlastně porazil všechny ty vrány, které se spolu sdružují. But Rukmi was angry. A Rukmi, on byl ale jako rozlícený. Because he was upset that look at here, I have marriage, I have invited all the guests here, marriage supposed to happen, and here who this cowherd boy is coming? He's a cowherd boy, and he comes here, he kidnaps my sister.
Takže Rukmí byl rozlobený, protože já jsem tady uspořádal svatbu, pozval se všechny ty hosty a jako nějaký ten pasáček sem přijde a unese moji sestru. So actually Jarasandha told Shishupal that, just give up this idea of marrying with Rukmini. It's not going to happen. Let's just go. A Jarasandha potom jako uklidňoval Šišupálu, prostě se vzdej té idei, že si chceš vzít Rukmini, prostě to nech bejt a půjdeme. But Rukmi, in the presence of all other kings, he took a vow. Ale Rukmí před všemi těmi ostatními princi tak jako složil slib. He sworn that I shall not again enter Kundina if I don't kill Krishna in the battle and bring my sister Rukmini back with me. On slíbil, že se nevrátí zpátky do Kundíny, pokud nezabije Krishnu a nevezme se sebou zpátky Rukmini. I swear this to you, he is telling all the kings. Já vám tohle slibuji, to říká všem těm králům. So this was Rukmi's free will. Takže right? to bylo z Rukmího vlastní vůle. We all have a free will. My všichni máme svobodnou vůli. And Krishna will not come in the middle of our free will. A Krishna nám jako nesáhne na tu naši svobodnou vůli. Unless we surrender our free will at the feet of Krishna or his representative. Dokavať my neodezdáme tu naši svobodnou vůli Krishnovi a jeho zástupci. And whatever desire we have in that free will, Krishna will fulfill that desires. A jakoukoliv touhu my máme v té naší svobodné vůli, tak Krishna ji naplní. And Krishna will show here. Krishna will do that to Rukmi. A Krishna tohle také udělá Rukmímu. So there was a big fight. Now there is a big fight between the Krishna and Rukmi. Krishna has already in her chariot. Rukmini is there. Takže tam se potom odehraje velký fight mezi Krishnou a Rukmím. Takže Krishna, on je na svým voze a je tam ta Rukmini s ním. Rukmini is driving the chariot now. And Krishna is fighting with Shishupal. I'm with Rukmi. A vlastně Rukmini, ona řídí Krishnův vůz a Krishna bojuje s Rukmím. So Krishna is holding Rukmi and he wants to kill him. A Krishna potom vlastně chytí toho Rukmího a chce ho zabít. But Rukmini being the sister, she is telling Krishna, please, don't kill him. He's my brother. Ale Rukmini, jelikož je sestra Rukmího, tak potom zastaví Krishnu a řekne mu, prosím, nezabíjej ho, on je mým bratrem. So Krishna is thinking, imagine the situation here. Tak si představte tu situaci. Bride and grooms are in their chariot, and they're gonna get married. Practically, he kidnaps. They're gonna get married, right? They're gonna get married in Dwarka, right? And on top of that, here the fight is going. You're gonna get married, and the fight is going on between the Krishna and Rukmi. Tak ta situace je taková, že ten ženich s tou nevěstou jsou na tom kočáře a jedou do Dváraky se jako mít tu svatbu a mezi tím tak ten vlastně ženich tak tam bojuje s bratrem té nevěsty. So Krishna, to fulfill the Rukmi's desire, remember he had sworn that I will not enter in the Kundini until I kill Krishna, right? He had taken vow and bring my sister back. Takže vlastně, jelikož Rukmi, on slíbil, že se nevrátí do té Kundíny, pokud nezabije Krishnu a nepřivede zpátky svoji sestru. To fulfill that Rukmi's desire, what Krishna did? Krishna disfigured, leaving parts of his mustache and hair. Tak aby vlastně vyplnil tuhletu touhu Rukmího, tak Krishna vlastně mu ostříhal mečem ty vlasy a knír. That means he had cut off Rukmi's half mustache and all the hairs he had cut off, but he had left some hairs. Takže on mu vlastně
odstřihnul ten knír a vlastně i ty vlasy, ale nechal mu tam pár jako těch vlasů na hlavě. Krishna is thinking that I should do something so that he cannot come and cause disturbances again. Tak Krishna uvažoval, že já něco mu udělám proto, aby nemohl znovu přijít a zase dělat nějaké potíže. Krishna wanted to dissolve Rukmi's pride. Krishna chtěl takhle jako pokořit tu pýchu Rukmího. Now for the Kshatriya this is humiliation. A pro kšatriu tohle je pokoření. It is real humiliation to have the half mustache cut off and the hairs are like, in Kali Yuga many people have that present, many people have that hairstyles probably now, who knows. Takže pro kšatriu to je velké pokoření, že mu někdo takhle odsekne ten knír a takhle nechá mu tam jen pár těch vlasů na hlavě, i když v Kaliuze je to možná takový jako nový styl, který se nosí. For Kshatriya is better to die than humiliation like this kind of humiliation. Tak pro kšatriu toto pokoření, jako kdyby ho někdo zabil. But well, Rukmi wanted it, so Krishna fulfilled his desires. A Rukmi to takhle jako chtěl, takže Krishna mu vyplnil jeho touhy. So by this time, Balaram defeated many kings, he came with his troop. A v tou dobu tak Balaram tam přišel se svými vojáky. And he saw that Rukmini was not happy. A on viděl, že Rukmini tak není z toho šťastná. Rukmini because her brother was put in such a situation, humiliated her brother. Protože její bratr byl uvržen do takové jako pokořující situace. So Balaram saw that Rukmini was in lamenting by watching her brother's pathetic situation. Takže Balaram viděl, jako Rukmini naříkala, když viděla svého bratra v takové jako hrozné situaci. So Balaram Adiguru, he's Adiguru, right? So he's a spiritual master. So he's telling to Krishna that you should have not done, you should have killed him instead of humiliating like this to Rukmi. Takže Balaram jako Adi Guru tak dává ten příklad a říká vlastně Kršnovi, že tohle si neměl dělat Rukmímu. But internally Balaram was thinking that, oh most clever brother, you have done what is proper. Ale vnitřně, uvnitř, tak Balaram uvažoval, že o můj drahý bratře, udělal si to, co bylo opravdu správné. But Balaram now wants to pacify Rukmini. Ale Balaram nyní chce uklidnit Rukmini. Because Rukmini is lamenting. She feels the relationship with her brother Rukmi. Protože Rukmini naříká, jelikož má ten vztah se svým bratrem Rukmím. So Balaram says, Vishwanath Chakravarti Thakur says that Balaram is saying that every jiva must enjoy or suffer results of his acts. Takže Vishwanath Chakravarti Thakur to komentuje, že Balaram říká, že každá vlastně ta vtělená duše musí trpět ty následky za své jako činy. What is this useless affection for a person who is evil and who acts against your husband with Krishna? Tak jaký užitek má naříkat pro tu osobu, která něco asi udělala špatně a která jako má ten špatný vztah s tím manželem Kršnou. Then again Balaram tells Krishna. A pak Balaram říká Kršnovi. That we should not kill relatives. Že neměl by si zabíjet příbuzné. Then Balaram again says to Rukmini. A pak Balaram zase říká Rukmini. But according to the code of Lord Brahma, one may have to kill even his own brother. Ale podle toho zákonu Brahmy, tak člověk může zabít dokonce i svého bratra. He's telling Rukmini, your brother is not following the rules and regulations. Který nenásleduje ty jako pravidla písem. Balaram is he is a Adiguru, so he's trying to convince Rukmini. A Balaram, jelikož je Adi Guru, tak se tady snaží jako přesvědčit Rukmini. He is telling to Rukmini that people out of ignorance,
they think someone is my enemy, someone is my friend, and someone is neutral. Tak on říká Rukminí, že lidé z nevědomosti uvažují, že někdo je můj přítel, někdo je můj nepřítel, někdo je jako neutrální. We do that, isn't it? Děláme to, není to tak? In material world we think someone is my enemy, someone is my friend, someone is neutral. V hmotném světě uvažujeme, že někdo je můj nepřítel, někdo je můj přítel a někdo je neutrální. But in reality, there is no enemy. Ale ve skutečnosti neexistuje nepřítel. Enemy is within our heart. Nepřítel je usazen v našem srdci. Yeah. So he is telling that actually the person who has good intelligence, he don't think that anybody is my enemy and anybody is my friend. Tak on potom říká, že člověk, který má skutečnou inteligenci, tak nikdy o nikom neuvažuje, jako že je můj přítel nebo můj nepřítel. But then Rukmini is thinking, this Vishnu Chakra Thakur, Rukmini is thinking that, yeah, I know my brother is evil, but still I have some attachment as a relative. What can I do? Ale pak Vishnu Chakra Thakur komentuje, že Rukmini uvažuje, nebo říká, že ano, já vím, že můj bratr je zlý, ale já k němu mám nějakou připoutanost, tak co můžu dělat? Balaram says that for worldly people, yes, this is their natural tendency. A Balaram odpovídá, že ano, pro světské lidi tak tohle je přirozená tendence. For person who those things that their bodies are themselves, there is such bewilderment, but not for the person who is in knowledge. Pro osobu, která jako je zmatená, tak ano, ona jako tohle nemůže pochopit, ale ne ten, kdo má poznání. Because of the Lord's Maya, Mahamaya, we forget our real selves. Taking the body for the self. Díky pánovom tý Mahamáji, tak ta duše vlastně přijímá to svoje tělo za sebe samotného a zapomíná na to svoje skutečné já. We all are individual soul, but the super soul is one in all of us. My všichni jsme individuální duše, ale na duše je jedna, která je v nás všech. Right? Two birds are sitting on the tree, right? One bird is acting as a soul, another bird is Paramatma, is watching the activities of the soul. Dva ptáci sedí na jednom stromě a ta duše tak vlastně si užívá těch plodů toho stromu, ta druhá pozoruje toho prvního. If the soul is given the freedom either to go towards the super soul, Paramatma, or go towards the Krishna's external energy, Maya. It's up to us. You can make the decision where you want to go. Ta duše vlastně má tu možnost se rozhodnout, jestli půjde za Paramátmou, anebo jestli si půjde užívat těch plodů toho stromu, takže to je na nás, kam chceme jít. So if the soul is turning towards Paramatma, then of course Paramatma going to help. Takže pokud se ta duše rozhodne jít té Paramátmě, tak samozřejmě na duše jí pomůže. Paramatma will guide through the spiritual master. Paramatma within our heart, our Cheta Guru, will guide us to go towards Krishna. Paramatma jí pomůže jakožto duchovní učitel zavnějšku nebo jako Chaita Guru zevnitř, aby jsme mohli jít vpřed ke Kršnovi. So, an Atma is different from the body. Atma has nothing to do with this body. A ta Atma, ona se liší od těla, ona nemá nic dočinění s tím tělem. Atma being the soul, 1/10,000 of the tip of the hair, is covered with this because of the desire, original desire. Atma is covered by this body, and Atma is thinking, I am this body. Ale ta duše, která je, jako, má rozměr toho 1/10,000 konečku vlasu, tak je pokrytá tímto tělem, protože má tu touhu jako se stotožňovat s tím tělem. So whatever is happening to the body, happiness, distress, hankering, lamenting, heat, cold, this is all on the body. But Atma has nothing to do with it. Takže cokoliv se děje v tom těle, ať už zažívá štěstí či neštěstí, nebo nutkání, či jako nářek, nebo teplo, či zimu, tak to se děje v tom těle, to nemá nic co dočinění s tou duší.
And because we perceive body is perceived as Atma. Ale my jako vnímáme to tělo jako átmu. Paramatma has no contact with Jiva. Paramatma is not affected by Jiva or the body which is Jiva has received. Yeah. A Paramatma, ona vlastně nemá jakoby, ona nemá nic, jak to je? Není ovlivněná tou Jivou ani tím tělem. So here Balram is coming to remind, to awaken. Of course, Rukmini is the goddess of fortune, but through this pastimes in Šrímad Bhagavatamu, is giving us the lessons to us. Takže Balaram tady přichází, aby připomněl Rukmini, že je bohyní štěstí, aby jako probudil, ale skrze tyto zábavy, tak vlastně Balaram nebo vyšší pán tak nás učí, vlastně je to pro nás ty lekce. Rukmini is eternally the consort of Krishna. Rukmini je věčně manželkou Krishny. So that's why Balaram says to Rukmini that look, you are eternal Lakshmi of Krishna, you have no relationship with Rukmini. You are the supreme Lakshmi, the cause. Tak proto tady říká vlastně Balaram Rukmini, že podívej se, ty jsi věčná choť Krishny, nemáš jako nic sročinění s Rukmím a seš bohyní štěstí. And it is like a dream. A je to jako sen. What we do in the dream. If I see a gold and I see a mountain, in the dream what do I put? Gold and mountain together and I think is a gold mountain. Takže a jak funguje sen je, že já vidím zlato, vidím horu a pak ve snu tak vidím zlatou horu. But there is no gold mountain. Ale neexistuje tu zlatá hora. So this is what's happening with the living entities. They living entities combining all these different objects are real. They are temporary. But living entities combining these objects in the dream and they feel think like I'm gonna be king of this. I'm gonna be king. I'm gonna fight with so and if I win, I win. Then I'm happy. And if I don't win, I'm a loser. Then I will lament. Takže vlastně co se děje, je, že ty objekty, oni jsou skutečné, ale jsou dočasné. Ale vlastně živá bytost tak vidí ty kombinace těch různých prvků a vlastně někdy si myslí třeba já jsem král a tohle je moje území a teď dobiju tohle území a když ho dobiju, tak budu šťastný a když ne, tak budu naříkat. So this is all dream. We are living in a dream world. Tak tohle všechno je sen, my žijeme v takový říši snů. We get different bodies every time, right? And in different bodies we have different parents, different wife, different husband, different children, all this one life after another life, after we go on with dreaming like this. Získáváme různá těla a v každém těle máme jiné rodiče, jinou manželku, jiného bratra, zkrátka jiné příbuzné a takhle každým životem se to mění. But we acquired this body because of our desire, but actually we are spirit soul, we have relations with Krishna. Že my získáváme toto tělo díky naší touze, ale ve skutečnosti jsme věčné duše a máme vztah s Kršnou. That is our real constitutional position, natural position. Jivere Sarubhai Krishna Nitya Das. To je naše skutečné přirozené postavení. Jivera Sarubhai Krishna Nitya Das. So Rukmini may think that if this is so, then why does Rukmini seem to be absorbed in this nature even after hearing the truth? Takže Rukmini uvažuje, Rukmini may think. Ona jako uvažuje, že ten Rukmini, if that is true, že pokud to je pravda, then why does Rukmini, tak proč Rukmini seem to be absorbed in his nature, jako vypadá, že tak pohroužený do té své jako přírody, even after hearing the truth. I po tom, co slyší tuhletu pravdu. Balaram says Rukmini is a fool. A Balaram říká, Rukmini je hlupák. He is undergoing the samsara. On prochází tou samsárou. Just like sleeping person experiences objects in a dream. Stejně jako spící osoba zažívá ty objekty ve svém snu. So this is where Balaram is reminding
Rukmini. And that's why this verse here, it says, Balram is saying that today's verse, translation, therefore with transcendental knowledge dispel the grief that is weakening and confounding your mind. Please resume your natural mood, O princess of the pristine smile. A proto tady vlastně Balarám upomíná Rukmini, aby se jako to poznání upomíná. A v tom dnešním verši bylo řečeno, on říká, proto transcendentálním poznáním rozptyl nářekeš oslabuje a mate tvou mysl. Prosím, zaujmi opět svou přirozenou náladu, o princezno s čistým úsměvem. So this is what Srila Prabhupada does. Srila Prabhupada has come here to remind us our natural constitutional position, that we are actually we are spirit soul. We all are spirit soul. Everybody in this, everywhere, they all are spirit soul, and we have natural constitutional position to serve Krishna. That is our natural constitutional position. Takže to samé udělal Šrila Prabhupada, on přišel, aby nás všechny upomenul, že jsme věčné duše všichni a že všichni máme vlastně to přirozené postavení, že sloužíme Krishnovi. Isn't it? Není to tak? Is it right? Je to správně? Yes. Srila Prabhupada, when he was seeing some living in it, he was not seeing, oh, this is a white body or brown body or black body. He was not seeing that. On, když to Prabhupada viděl živou bytost, tak neuvažoval, to je, jako on má černé tělo, nebo má hnědé tělo, nebo má bílé tělo. Srila Prabhupada was seeing the soul within that body, and Srila Prabhupada was saying that this soul is suffering in this material world. Let me help him. Let me bring this soul to Krishna. That's what Srila Prabhupada was thinking. Šrila Prabhupada viděl tu duši v tom těle a viděl, že tato živá bytost, tak ona trpí v tom hmotném světě a jako, že mu chce pomoct a dovést to zpátky ke Krishnovi. And we are very fortunate that we have come in touch with Srila Prabhupada, great personality like Srila Prabhupada. A máme veliké štěstí, že jsme přišli do kontaktu s tak velkou osobností, jako je Šrila Prabhupada. That we are reminded that who we are. Že nám je připomenuto, kdo vlastně jsme. Now we have to stick with Srila Prabhupada. Don't leave Srila Prabhupada. Stay with Srila Prabhupada. Nyní se musíme držet Šrily Prabhupády, zůstávat se Šrilou Prabhupádou. He has guaranteed he will take us back home, back to Godhead. On nám zaručil, že nás přivede zpátky domů, zpátky k Bohu. He has said that if the Krishna's front door is locked, I have the back door key and I will allow you to enter in his kingdom. On nám řekl, že pokud ta přední brána ke Kršnovi bude zamčená, takže on má vlastně klíče od těch zadních vrátek a také nás dostane do toho království Boha. Srila Prabhupada has keys to open the back door if Krishna doesn't open for us the front door. Šrila Prabhupada pro nás má ty klíče od těch zadních vrátek, které nás dostanou ke Kršnovi, protože třeba... So are we all fortunate? Takže jsme nešťastní? How many things you all are unfortunate? Kdo z vás si myslí, že je nešťastný? Unfortunate. Why we are unfortunate? Jo, on říká jako, proč si přijde, že jsi nešťastný? So because he says, I want so many things in this world and I don't get that somewhere else is it better. Believe me, there is nothing better in this world. Věř mi, že tady není nic lepšího v tomto Krishna has already said in Bhagavad Gita, Dukhalayam Shashvatam. Krishna řekl už v Bhagavad Gita, Dukhalayam Shashvatam. Wherever you will go, Adi Bhautik, Adi Daivik, Adhyatmik misery will be there. Kamkoliv půjdeš, tak tam jako ty různé druhy utrpení budou. See? So stick with Srila Prabhupada. Tak drž se pevně Šrily Prabhupády. Is that okay? Budu se snažit. I will try my best. We all are trying, that's what we're doing, right? My se všichni tady snažíme, to je, co tady děláme, že jo? And this association helps us to remind that, isn't it? Tato společnost nám pomáhá si to připomínat, že to je tak. Is that okay? So how many of you think we are very fortunate? Kdo z vás si myslí, že jsme velice šťastliví? Look at not everybody is raising the hands here.
My gosh. Tak těch... So what should we do with that fortune? Tak co budeme dělat s tím štěstím? We will serve. I'm not asking you, I'm asking everybody else. Dobře, tak já se ptám tebe, asi to všechno stačí. What should we do with that fortune? We are fortunate, so what should we do with that fortune? Tak jsme šťastliví, tak they say, no, co budeme s tím dělat s tím štěstím? A říkají, jako, že to se podílíme. Share it with others. Podílíme se s ostatními. All these people who are eating this cow meats and where they gonna go? They will be killed so many times. Všichni tito lidé, co jedí kravské maso, tak kam oni půjdou? Oni budou tolikrát zabiti. In this world, the cow eaters are fighting with each other. That's what's happening. Tak v tomhle světě ty, co jedí krávy, tak se mezi sebou válčí. These big fights are going on for last 3-4 years. These cow eaters, they are fighting with each other. Tyto velké jako souboje tak probíhají 3 až 4 roky jako momentálně a to jsou všechno jedlíci krav. So we have to share this knowledge to them. Tak my se musíme podílet s tímto poznáním s nimi. Okay, any question? Nějaká otázka? Yes, Prabhu. Thank you very much, Prabhu, for your wonderful lecture. By your mercy and blessings. And I want to ask about, you spoke about this Rukmini, that he has a free will. Mm-hmm. And Rukmi. Sorry, Rukmi. And so he, like in our devotional life, like devotees, we can choose, you know, if we are going to Krishna or to Maya. Yes, we have free will to choose. And also, like, what is the free will in like non-devotees, which doesn't have the understanding that they can turn to God or not to turn to God, because there is these 3 modes of nature, you know. So if you can explain this a little bit more. Yes. Řekl bys to Prabhu ještě češće. Takže sa pýtal Prabhu, že o tej slobodnej vôli, že ako oddaní my môžeme si rozhodnúť, že či pôjdeme do Máji, alebo budeme v Krišna vedomí, že máme tu možnosť, ale ako neoddaní tým, že sme ovplyvňovaní 3 kvalitami hmotnej prírody, tak že aká je tam tá vôľa tej slobodnej vôly? Go ahead. So because we have received the knowledge, right? So we know that we are spirit soul. Takže protože my jsme obdrželi to duchovní poznání, takže my víme, že jsme duchovní duše. Outside in material world, people are doing everything what they are doing out of ignorance. They don't have a knowledge. A tady v hmotném světě všichni ty lidi dělají ty věci z nevědomosti, protože nemají to poznání. And that's why we wanna share the knowledge by book distribution. A to je proč my se s nimi chceme podílet o to poznání tím rozdáváním knih. People, anything we do out of ignorance. If you do anything because ignorance, we don't know. Cokoliv, co uděláme z té nevědomosti, jakože my prostě nevíme. The fire is there and the child is going to put the finger in the fire. He knows the child doesn't know he's going to burn, but the mother and father knows that her finger is going to burn. So my father and mother remind him, don't put your finger in the fire. Jako když to dítě je u toho ohně a neví, že když strčí ten prst do něho, tak se popálí, ale ty rodiče, co tam jsou s ním, tak oni to ví a proto mu to chtějí říct, ať to nedělá. So people in the material world out of ignorance, they don't know reality. So they are going through this cycle of birth, death, old age. This is cycle of birth, death, old age. Birth, death, is going one life after another going on. Takže ti lidé v nevědomosti tady, v tom hmotném světě, tak oni vlastně neví, co dělají a proto jsou v tom koloběhu rození a smrti a toho vlastně rození, stárnutí, nemoci, smrti a furt dokola. That's why we need to share knowledge with them. To je proč se my musíme s nimi podílet o to poznání. Is that okay? Je to v pořádku? No? No, but are you satisfied with the answer?
Yeah, I was mentioning about this, the free will of this, like what is our free will when we are under these three modes of nature? Well, free will will be always there, and because of our ignorance, we're gonna act under the three modes of material nature all the time. Takže ta svobodná vůle tam But that's why by devotional service we wanna transcend these three modes of material nature. Takže ta svobodná vůle u těch podmíněných třemi kvalitami hmotné přírody bude pořád, ale protože jsme podmínění, tak se motáme v těch třech kvalitách hmoty přírody a jednáme podle nich. Ale když děláme oddanou službu, tak to transcendujeme. Is that okay? Je to pořádku? Thank you. Yes, Maharaj. Maharaj is going to correct me now. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you for your class, Prabhu. I'm thinking about mustache and hair cutting by Krishna. He seems to be the original barber. But I'm also thinking about Arjuna cutting off the jewel of Ashvatthama. Oh, Ashvatthama, yes. And we know that his cutting off the jewel and the hair of Ashvatthama fulfilled both orders that he got, namely to kill Ashvatthama and to not kill Ashvatthama. Yeah, fulfill Draupadi's desire. So for a long time I've wondered about that, and I thought perhaps the point is that he was outcasted. He was outcasted, and this is worse than death. So I'm wondering if you have any thoughts whether this was the case with Rukmi. Was it that because his hair and half his mustache was cut, this was in effect that he was being outcasted, and therefore this was like worse than death? Takže to se týče toho, že Kršna vlastně usekl ten kníra vlasy Rukmímu, tak stejně Arjuna, on vlastně usekl ten amulet, ten nahrdelník a ty dready, nebo ty vlasy vlastně tomu Ashvattámovi. A vlastně on byl potom jako vykastován, jakože byl bezkastovní potom. A to se považuje jako horší než smrt. Tak jestli by si mohl, prosím, říct něco ještě k tomu, jako, že je to horší jak smrt vlastně být bez té kasty, jako byl Rukmí. As far as I know, because he was humiliated and he had taken a vow, sworn that I will not go in the Kundini back to the kingdom. So he didn't go, and he formed another outside, formed the kingdom, he stayed there. A s tím Rukmím to bylo tak, že on vlastně slíbil, že pokud zabije Kršnu a nevrátí se s Rukminí, takže tam jako nepůjde zpátky, a proto on vlastně, jelikož to neudělal, tak šel někam do nějaké té vesnice a tam vládl. Only that's what I have the knowledge, Maharaj. I don't have more detail than that. To je jediné, co o tom vím, víc poznání o tom nemám. Another question. Yes, Prabhu. Hare Krishna. Ja by som sa chcel opýtať, že Rukmi sa stal démonom vďaka toho, že mal zlú spoločnosť, ale stal sa démonickým, ale vidíme, že jeho otec sa nestal démonickým, keď mal spoločnosť s Rukmiho. Čím to je, že niekto sa stane takým a niekto nie? Yeah, I would like to ask that Rukmi, he became like a demoniac because of the association he had. Rukmi. Yeah. Yes, with the Shishupal. From the childhood they were together. Od dětství oni byli s tím Šishupálou and he would like to ask how is it possible then that after that his father Bhishmaka he was associating. After whose death? You said after death? No, how is it that after his son becoming demoniac, his father Bhishmaka in this association with his son didn't become demoniac? What is that cause that someone who associates with demoniac becomes demoniac and someone is not? Well, Bhishmaka, his father was not associating with the demons. His son was associating with the demon. Yeah, but Rukmi was associating. He was associating with his son.
Yes. who became demoniacs. Yeah, so why father didn't become demon? That's the question is. Yeah. Well, father loves the daughter, and daughter is a great personality. Takže otec, on miloval tu svoji dceru a ta dcera byla velká osobnost. And still the other side, there is free will is there, but Bhishmaka was a great personality. It's like you talk about he's like a Hiranyakashipu and Prahlad, right? Takže a zároveň jako Bhishmaka byl velká osobnost a pořád tam hraje roli ta svobodná vůle, stejně jako v tom příběhu vlastně Hiranyakashipu a Prahláda. Look at other way around. That Prahlad was a devotee and Hiranyakashipu, his father, was a demon. Tak se na to podívej z druhé strany, že Prahlád byl oddaný a Hiranyakashipu byl démon. Right? And Hiranyakashipu, all around Hiranyakashipu were all the around Prahlad Maharaj. Who was around him? Who were all around him? All the demons. A vlastně kolem Prahláda tak byli všichni ti démoni, Hiranyakashipu a tak dále. But Saint Prahlad Maharaj stayed as a devotee. Ale stejně Prahlád zůstal oddaným. So that choice we have. Tak tu svobodnou vůli máme. As the devotees, we have a choice. Jakožto oddaní máme svobodnou vůli. Which way I want to go is up to us. Kterou cestou chceme jít, je to na nás. If we want to forget Krishna, Krishna will give us knowledge to forget him. Pokud chceme zapomenout na Krishnu, tak Krishna nám dá to poznání, že na ně zapomeneme. If we want Krishna to be understand, to be impersonal, then Krishna will give knowledge to be impersonal. Pokud někdo chce jako být neosobní, mít to neosobní pochopení, tak Krishna mu dá to poznání neosobní. That's the choice we have. But at the same time, devotees are so kind that they will remind us. To je svobodná volba, kterou máme, ale zároveň oddaní jsou k nám velice laskaví. That Krishna is a person. Že nám připomínají, že Krishna je osoba. He is Satchidananda. On je Satchitananda. And I have relationship with Krishna. A já s ním mám vztah. As a spirit soul. Jakožto duchovní duše. Is that okay? No? Go ahead. Ja len premyšľam, že tak je to tak či tak, že ide o to, že tú spoločnosť, že keď sa budem zdržovať viac s démonmi alebo viac s oddanými. Od toho v podstate tým budem ovplyvnený viac. Tak to je. So is it like that if we more associate with demons, then we become like them, and if we more associate with devotees, is like that? Yeah. I mean, if yes, businessmen associate with business people, right? Lawyers associate with lawyers, doctors associate with lawyer, drunkard associate with another drunkard people. Že ty gambler associate with another gambler, isn't it? Všichni ti jako obchodníci se sdružují s obchodníkama, ty právníci s právníkama, gambleři s gamblerama a takhle to funguje. That's why we want to associate with devotees. To je proč se chceme združovat s oddanými. Right? The devotees are the one who gonna. That's why we have this bhakti sangha. What is bhakti sangha is for? To je jako když máme tady tu bhakti sangu, proč vlastně to má ten účel? So that we all associate with each other, discuss with each other, ask questions, reveal our heart confidentially with devotees whom you have very close relationship. Abychom se tady mohli združovat společně a vyjevovat si srdce s těmi důvěrnými oddanými, se kterými máme vztah. Right? Because material world flow, in material world river flow is this side and we are coming this way. Protože ta řeka hmotného světa, opposite direction. Right? Ona proudí tímto směrem a my proudíme tím opačným směrem. So when we facing the flow of the river other way, then of course there will be so many obstacles. There will be heavy force which is going this way. Tak samozřejmě, right? Když jdeme proti proudu, tak to bude velice obtížné a bude tam spoustu překážek, protože jdeme proti proudu. So that's why we need association of the devotees to discuss, talk. Tak to je proč potřebujeme tu společnost oddaných, abychom to diskutovali a bavili se o těchto věcech. It's important. Je to důležité. If devotee thinks that I'll make an advancement on my own, something is wrong. Pokud si oddaný myslí, že já udělám pokrok jako sám, tak něco tam je špatně. Is that okay? Je to v pořádku? Anybody else? Any comments, questions?
Prosím, já bych se ještě ráda zeptala na tu svobodnou vůli. Když přemýšlím nad tím, že Pán Krišna jako nejvyšší osobnost božství zná minulost, přítomnost i budoucnost, tak on zná naší budoucnost. To znamená, že potom zná i naše rozhodnutí v rámci svobodné vůle a zároveň vidíme v některých příbězích, že on sám je překvapený. Když dám jenom příklad, třeba zábava s Agásurou, tak on volá na pasáčky, aby tam nechodili. A obává se o ně, bojí se o ně. A vypadá to, že jako kdyby dopředu nevěděl, ale pravděpodobně ví a těch příkladů je víc. Úplně tomu nerozumím. Can you remember everything what she said? Yeah, it's a simple question actually. Like, we have free will, and Krishna knows our decision. He knows past, present, and future. So, how is it possible to, for example, in Aghasura Lila, he was like saying to these boys not to go there, but he knew that they will go there, and like, how is it that Krishna like acts like he doesn't know what will happen? This is the question. Yeah, because Krishna wants to. Krishna is the Supreme Person of God, but at the same time, Krishna is coming here to perform his leelas, to have the devotees relishing those leelas. Takže Krishna, on je nejvyšší osobností božství, ale zároveň on sem přichází, aby vlastně vykonal své zábavy, který se bude vychutnávat se svými oddanými. Krishna is Krishna's Yogamaya potency. Sometimes Krishna, even Balram, when they give you example, when Pralambasura was taking Balram, right? Balram was on the shoulder of Pralambasura, and Pralambasura was taking him far distance. According to rules, he cannot go far, but there was a boundary, and he was taking far distance. And Balram kind of wondered, what is happening here? Why is he taking me so far? Takže Krishna vlastně má tu svoji yogamaya energii. A například třeba, když Balarám, tak měl, vlastně tam si hráli s těmi pasáčky a tam byl ten Pralambásura. A Pralambásura vlastně měl odnášet Balarámu na svých ramenou, tak tam byl nějaký pravidla té hry, kam se může jít a on ho odnášel někam za. Tak on si říkal, proč to dělá, co se děje? In case of Aghasura, the Krishna, because cowherd boys, they saw Aghasura big, and they thought they were in playing mood. So they were thinking, let's go play. We're going to play inside. Takže, this big cave. A s tím Aghasurou, tak ty pasáčci... And Krishna is going to protect us anyhow. Tak ty pasáčci byli v té náladě, až si hráli a viděli tam vlastně toho obrovského Aghasuru s tou otevřenou tlamou a oni uvažovali, tak pojďme do té do té jeskyně si hrát a stejně nás Krishna ochrání. The cowherd boy had a full 100%. They were sold out to Krishna. Whatever Krishna is going to protect us. So let's go play. Oni byli naprosto přesvědčení, že cokoliv se nám bude dít, tak Krishna nás ochrání, tak pojďme si jen hrát. And Krishna is behind, he is thinking, oh my gosh, why did they go inside? This is a big demon. A Krishna za nimi jako uvažuje, můj ty bože, oni jako jdou do toho velkého démona. So Krishna said, I have to save. If they are, this is what am I going to, when I go home, what am I going to tell to all this my cowherd boys, their parents, what am I going to tell them? So I have to go inside. I have to save them. A co řeknu doma, když se vrátím bez nich, tak já budu muset jít asi dovnitř a zachránit je. So Krishna comes. Takže Krishna tam jde. So Krishna comes in the form, Krishna also sent his devotee to save us. Takže Krishna přichází takhle a posílá i naše oddané, posílá i se oddané, aby nás zachránili. But are we willing to accept that devotees who tell us something? That is individual has to decide. Ale jestliže přijmeme to, co nám ty oddaní říkají, tak to se ta individuální osoba musí rozhodnout. Is that okay? Je to v pořádku? Maybe she wants more to know about this Yogamaya potency, that even Krishna can be covered by Yogamaya because he wants Krishna, that's his pastime. Krishna desire and Yogamaya does it. Takže jako i
Kršna má ty svoje zábavy a přeje si ty zábavy a Yogamaya to všechno uspořádá a i Kršna je jako v tu chvíli. Krishna wants to enhance his pastimes. Kršna chce jako co nejvíc vylepšit ty svoje zábavy. So devotees can relish it. Aby si to oddaní mohli vychutnat. Děkuju. Myslím, že jsem to jako tohleto pochopila. Děkuju. A když bych se zeptala, když v srdci je Paramátma vedle Atmy, tak ona zná dopředu rozhodnutí té jívy, nebo ne? So thank you, I understand this point, but what about Paramatma? He is in our heart, Yes. and does he knows our decisions we will do in the future or not? Paramatma knows everything. Paramatma knows our past, Paramatma knows our present, Paramatma knows our future. Paramatma only knows. Paramatma zná úplně všechno, minulost, přítomnost i budoucnost, takže ona ví. But if he move towards Paramatma, Paramatma can change everything. Ale pokud se obrátíme k Paramátmě, tak ona může změnit úplně všechno. See? And that's why we have to give, that's why we have to surrender even our free will. A to je proč my musíme odevzdat tu naši svobodnou vůli. Prayer is my Lord, take my free will. I'm yours. Můj drahý Pane, vem si moji svobodnou vůli, já jsem tvůj. You do with me what is best. Dělej si se mnou, co uznáš za vhodné. Srila Prabhupada, same thing, right? Šrila Prabhupada to He samé. did it. On to udělal. Takže je to ve smyslu, chci konat, co je tvoje vůle a ne, co je moje? So it is like that we should think, I want to do what is your will and not my will. Sorry? So it is like we should decide, I want to do what is your will and not my will. Like to Paramatma, we should say. We surrender to any Lord, whatever Lord you have was most love. You surrender to that Lord and say, my Lord, I'm take my free will. Ty se odezdáš té podobě Pána, kterou nejvíce jako uctíváš, miluješ a řekneš jako, vem si moji svobodnou vůli. I mean, it's really surrendering, but hey, we will have to do that sooner or later. Takže to je to odezdání a budeme to muset tak či onak udělat dříve nebo později. Is that okay? Je to v pořádku? Děkuju. Thank you. Go ahead. Just wanted to ask, so does it mean that Paramatma knows different scenarios according to our decisions, and there is our free will to decide which scenario we will go to? Yes, which direction we want to go. Takže If we surrender fully to our free will, if we surrender to the Paramatma, to Krishna, to whoever deities you are relationship, then Krishna, they will take care. Takže je to tak, že vlastně Paramatma zná ten děj, který se odhraje za každým naším rozhodnutím a naše svobodná vůle je, že si rozhodneme právě jako tu cestu, kterou si zvolíme. A ano, je to tak a právě proto tak jako se máme odezdat nejvyššímu Pánu, který se o nás potom úplně postará. But the problem is that even after coming in Krishna consciousness, we want to act on our free will, on our way. What do we want to do it? Problém je, please once more. Even after coming in Krishna consciousness for 30 or 40 or 50, whatever years, I still think, well, I have free will to make my decision. Ale ten problém je, že i potom, co jsme přišli do vědomí Krishny, tak po 30, 40, 50 letech stejně si můžeme myslet, že já mám svoji svobodnou vůli a můžu se rozhodnout, jak já chci. Is that okay? Prasad is here, but there was a question that Prabhuji had. Prasádam, ale tady měl ještě Prabhu otázku. And then Mataji also had a question. Ja som len chcel povedať, že ma fascinuje taký určitý druh paradoxov vo vajšnavskej kultúre. Yeah, I would like to say that I am fascinated by this paradox in Vaishnava culture. Že napríklad krásny oddaný môže hrať rolu démona. That for example, a beautiful devotee can play a role of a demon. Alebo že napríklad Bhishma urobí takú chybu, že neochrání Draupadi. Or that Bhishma can make such a mistake to not protect Draupadi.
alebo že Arjuna je prekrytý májou a hrá rolu takého nechápajúceho žiaka. Or that Arjuna can be like bewildered and play a role of someone who is in ignorance. A že v tom je vlastne tá chuť ako keby toho celého diania okolo Krišnu. And that actually there is this taste about this like Krishna consciousness. A fascinuje ma, že napríklad my sme súčasťou Gaura Líly. And I'm fascinated also that we are a part of Gaura Lila. A že tiež máme spustu chýb a predsa sme ako keby súčasťou tej líly. And that we have all many faults and We still have we what? are faults and still we are a part of this amazing Gaura Lila. Uh-huh. It was a commentary. It's a commentary. Yeah. Okay. Hare Krishna. Mataji. I think everybody is waiting for prasadam, and my question is for too long discussion, so I think we can leave it. Okay, so we have to discuss separately. Okay. Jasně, takže je prasadam. Prasadam ki jai ho, because today yesterday was Ekadashi, everybody wants to break the fast, isn't it? Že With the grains. jako, bylo to Ekadaši včera, tak jako přerušíme ten půst. Thank you, Hare Krishna. Thank you for allowing to giving me opportunity to serve all of you. Hare Krishna. Děkuji, že jste mi dali příležitost vám všem sloužit. Hare Srila Krishna. Prabhupada ki jai ho.